Můžem. Čau, máme tady výsledky soutěže, nebo respektive ne výsledky, ale mám tady seznam lidí, co se zúčastnili a měli správně naši odpověď. Já to teďka tady nastříhám, takže to bude nějaká práce a hodíme to do nějakého klobouku a jednoho z vás vybereme a pošleme mu výhru. Takže já to držím v ruce, papírky mám uvnitř, natáčím to, prošejkuju ti to ještě jednou, aby se neřeklo. Ty seš kompletně, teď udělám záběr, jak seš kompletně zahalen. Udělám test. Hele, dělej, už je tady 50. Kolik ukazuju prstů? Ty ukazuješ nějaký prst. Nevidím nic. Řekni. Ale co mám říct? Kolik? A kde seš? Kolik? Aha, tady, sorry. Kolik? Nevím. Řekni. Nevím, jeden. No, tak jsme se nedomluvili. Jak toho? No, protože jsem ukazoval jiný. No, tak aspoň je to oficiální. No, takže já prošejkuju a ty to vytáhneš, jo? Jo. Počkej, ještě šejkuju. No, pojď postupně. Já nevím, jestli to nebylo vidět. Bylo to vidět? Kdo to jméno tam nebylo vidět. A tak já už se můžu podívat, že jo? Jo, ty se můžeš podívat. Já jsem viděl bílý papírek. A vítězem se stává... Mára Hanuš. Gratuluju, Máro. Počkej, záběr, to si zastřiš. Jo? Jo, Mára Hanuš. Takže Mára Hanuš, takže Máro, posíláme ti balíček, nezapomeň mi napsat, poslat adresu a doufám, že ti to aspoň dělá trochu malou radost. Takže čus. Samozřejmě bych chtěl i poděkovat všem, co se zúčastnili téhle soutěže. Bylo vás jako spousta. Samozřejmě ne všichni měli správně naší jakoby podmínku a to bylo 13 920. Ty, co nás sledují díl, vědějí, že to bylo jakoby pod videem napsaný, takže možná na to ani nemuseli koukat, někde to tam hledat, takže to bylo docela basic, si myslím. A určitě, pokud nás nesleduješ, tak by si měl začít, protože do budoucna těch soutěží uděláme určitě víc a bude to i o možná zajímavější ceny než teď, protože teďka to byly samolepky, čepice sice, ano, je to taky zajímavá, ale třeba do příště, tam budou i nějaký hmotnější produkty. Nikomu to neříkat, ať vám to nikdo nevyfoukne. Takže zatím, čus.